Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na třetí díl Baltimora jménem Tajemný poutník a další příběhy. Je to knížka povídek a já jsem byl dost zvědavý, jak to Mike Mignola s Christopherem Goldem zvládnou. Protože když máte povídky u Hellboye, že jo, tak většinou je to o tom, že Hellboy někam přijde, pomlátí se s nějakou příšerou, kterou si Mignola vypučil z místních legend a pověstí a jde se dál. Jo, občas s tím teda pracuje trošku jinak, ale tohle je takový to jádro. A Baltimore přece jenom jeho příběh je založený na tom, že on pronásleduje lovce upíru, který může za to, že je takový, jaký je. A kdyby byla každá povídka o těch upírech, tak by to byla docela nuda. Naštěstí jako tvůrci nesklamali. A nejsou tady jenom upíři, ale vzhledem k tomu, že se probudili upíři, tak se probudili i další jako všemožní potvory, který sužují ty obyvatele, ale hlavně je to mnohem víc o lidech a o tom, co s váma udělá vlastně dopad první světové morové epidemie a výskytu tady těch příšer, než o samotném Baltimorovi. Jo, on často přichází do nějakého toho městečka, ale je jenom pozorovatel, nebo ty věci se dějí tak nějak jako kolem něho. Jo, je tady akorát povídka o tanku, která je hodně podobná těm prvním dvou dílům, která sází hlavně na tu atmosféru, že máme někde uprostřed pole tank. Jo, tady prostě je strašně super, jak využívají ty relikty té první světové války, to se přece jenom v komiksech moc jako neobjevuje. A ten tank má být jako strašidelný a mají se kolem něho objevovat příšery. Takže to jde jako Baltimore vyšetřit, porube se tam s někým, ale další příběhy už jsou o něčem úplně jiným. Jo, máme tady příběh Hra, kde se jako místní obyvatelé snaží nastudovat v divadle nějakou hru. Asi tomu tak jako všechno obětují, mají pocit, že ta hra jim zvedne tu morálku a stává se pomalu smyslem života. Samozřejmě do toho jako zasahují nějaké ty temné síly. Někteří ti herci a režiséři se tak jako obrací proti sobě a je to jako skvělý chaos a naopak spíš tady to zákulisí a tady to nacvičování té hry se stává takovou jako hrou samotnou a takovou jako fajn tragédií. Máme tady příběh o městečku, kde se to místní doktor rozhodl řešit trošku svérázným způsobem. To je takový jako fajn akčňák, kde tak jako Baltimore je a není a máme tam krabí příčerky a je to fakt jako výborná knížka, která je trošku jiná v tom, že nepracuje tak jako s tou atmosférou jako ty předchozí, že jo, jako jednička, dvojka Baltimoru byla o tom, že ten příběh byl fakt jako docela jako tuctová a čňárná, ale stála na atmosféře. Tady ta atmosféra je taky, ale jak má Mignola vždycky prostor jenom jednoho sešitu, tak ji nemůže tak jako dlouhodobě budovat a tak s ní pracovat, takže spíš jako posunuje ten děj. Je to teda mnohem trošku víc epičtější, může to být trošku propletenější. A ty příběhy jsou, nebo ty zápletky jsou složitější než u těch jako předchozích Baltimorů, ale rozhodně to tomu sluší a opět jako je to nadprůměrný jako hororový komiks a skvělá žánrovka. A opět tomu pomáhá ta kresba, ví, jakou emoci kdy navodit, příšery kreslí výborně, akce mu odsejpá, tohle je fakt jako parádní komiks. Celá série Baltimora je prostě výborná, ať už je to hlavní postava, ať už je to okolí, ať už je to atmosféra, nebo kresba, nebo příšery, tady všechno funguje. Jo, možná poslední povídka, která nám trošku víc představuje jednu z vedlejších postav, byla taková jako slabší, ale jinak mě baví, co ty tvůrci pro každý ten díl vymýšlí, baví mě, že to neopakuje pořád jednu šablonku dokola, ale pracuje to s různýma námětama a těším se na další díl, prostě Baltimore je fakt jako značka vysoké kvality a pokud toho ještě nečtete, tak běžte do toho, to je jedna z nejlepších věcí, které tady vycházejí. To je z dnešních komiksových bublin všechno, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.